Před Čechy se neschováte nikde na světě. To se můžete plavit třeba na zaoceánské lodi Pacifikem na opačné straně planety a narazíte na muzikální Moravany. Kapela s názvem Lucie Dobrovodská a Paka totiž hraje na páté největší výletní lodi světa. Kde se tam vzali a jaký je život a práce na takovém plavidle, to se dozvíte v reportáži Jakuba Freiwalda. Je sobota dopoledne a v 60-tisícovém městě Napier na východním pobřeží severního ostrova Nového Zélandu panuje zdánlivě poklidná atmosféra. Je tu ale jedna atrakce. Obrovská, 350 metrů dlouhá a 50 metrů vysoká zaoceánská loď, která právě kotví v místním přístavu. A na její palubě už 4 měsíce hraje i moravská kapela z Brna. Já jsem Staňa a hraju na basu. Ahoj, já jsem Radim, jsem z Brna, stejně jako Lucka. Hraji v té kapele na bicí. Tak jako kapela si říkáme Lucie Dobrovodská a Paka. A Paka, protože jsme opravdu, nebo kluci v kapele jsou řízli, správně. Loď Ovation of the Seas pluje mezi Austrálií, Novým Zélandem a dalšími destinacemi po celé Oceánii a jihovýchodní Asii. Čtveřice Moraváků se sem dostala tak trochu náhodou. Protože nám připadlo zajímavý zkusit mi tuhle zkušenost hrát na lodi. A tak jsme si našli agenta v Austrálii a zeptali jsme se, jak by to bylo, co bychom pro to museli udělat. Poslali jsme mu nějaké videa a docela vtipně nám za měsíc napsal, že má pro nás práci. Čtyřčlenná kapela neměla před svým současným angažmá s hraním na lodích žádné zkušenosti a podle toho vypadaly i její první dny tady. Na začátku to byl trošku hardcore, protože jsme byli ztraceni. To bylo jak obrovské železné džungly. Jsme nevěděli, kde jsme, co máme dělat, kdo na nás mluví, co se od nás bude chtít. Když jsme tady začínali těch prvních 14 dní, tak se člověk vždycky někde ztratil a než se našel, tak mu to trvalo minimálně hodinku. Člověk si to jako 3x oběhl tam a zpátky, napřít na záď a potom zjistil, kde vlastně je a kudy jsou ty správné cesty. Ovation of the Seas pojme necelých 5000 pasažérů a 1500 členů posádky. S celkovou kapacitou téměř 6,5 tisíce lidí jde o pátou největší zaoceánskou loď na světě. V 16 patrech se nachází skoro všechno, co si člověk dokáže představit. Několik bazénů, velká posilovna, divadla a kina, různé restaurace, obchody a třeba i robotický bar. Co je tady nejbizardnější, tak určitě ten hodně kýčový design, nebo kýčový, je takový hodně zajímavý, hodně výrazný. Lidi to mají asi rádi, tak proto tady jsou. Aktivit na lodi je spousta a každý z muzikantů tráví dny po svém. Našel jsem si nový koníček, spím. Všechny filmy už jsem viděl, loď mě bavila první týden asi, takhle jako ty procházky a bazény. A už 3 měsíce plánu, že půjdu do posilky a byl jsem se tam akorát teda jednou zvážit. Kapela hraje skoro každý večer, nejčastěji v útulném baru Boleros, kam se vejde až 100 lidí. Několikrát během plavby, která trvá většinou 10 dní, mají představení i na dalších místech po celé lodi. Repertoár je velmi různorodý a velkou část písní se Moraváci museli naučit těsně před tímto angažmá. My hrajeme hodně popovou muziku, hodně starou muziku, takový ty 70. let a potom hrajeme hodně latinu, občas čači, občas sambu, rumbu. Je to takový mix všeho možného, aby lidi tancovali, bavili se. Hraní na lodi má svá specifika a ne vždycky jde všechno podle plánu. Je docela kuriozní, když jako sedíš a teď musíš držet balanc takhle a teď hraješ, máš ten úder, prostě hraješ někde v těchto místech a teď ta loď jako uhne dozadu, tak se netrefíš většinou. To se mi zdá. I s podobnými situacemi si ale umějí poradit a občas do svých vystoupení zařadí i české písně. Lidem se to líbí, akorát ta čeština je takový zapeklitý jazyk, takže to docela zírají kolikrát. A jak vidí muzikanti svoji budoucnost na zaoceánských lodích?
není to práce nám vždycky, protože tady je to přece jenom jiný svět, jste odtrženi od té reality, pořád se o vás někdo stará, někdo vám vaří, někde neplatíte účty, takže aby to člověk z toho mohl pěkně zlenivět a přestat přemýšlet, takže to já nechci. Zkušenost super, neznám nikoho v Česku, kdo by se takhle dostal, kdo by hrál. Byl to takový zvláštní nápad, který vyšel, dobrý nápad nakonec. Díky hraní se tihle Moraváci podívali už na mnoho míst po celé Asii a po 4 měsících na Ovation of the Seas dostali nabídku na další angažmá. V útrobách některé z velkých lodí tak jejich tóny nejspíš nezazněly naposledy.